posledních letech je stále modernější snoubit nějaký nápoj s jídlem. Jak je to s pivem? To je to možná ještě větší věda než u toho vína, protože pivo se ve světě vyrábí v 85 kategoriích, minimálně. Takže ty možnosti, jak snoubit pivo a jídlo, máme větší než ti vinaři. Jaké síry k pivu? Téměř stejné jako k tomu vínu, až na to, že víno a pivo poskytuje větší kontrast k tomu. Když máte třeba ten India Pale Ale, což je výrazně hořké, svěží pivo s intenzivní vůní, tak můžete mít mdlý sír a poskytuje to kontrast, anebo můžete mít výrazný sír a musí se to snoubit. Jo? Ale těch možností máte skoro víc než u toho vína. Představíte nám ještě nějaké další kombinace, které třeba ještě nejsou tak známé? Právě třeba ta India Pale Ale a kozí sýr. A nebo staré holandské sýry a lehký sezón belgický. Což je lehké svrchně kvašené pivo, vonavé, nádherné, s těžkým starým sýrem, ideální.